Vítám vás u dalšího testu a ten pro mě bude tentokrát hodně těžký. Stojí tady totiž hybridní Toyota a já posledních 12 let téměř nic jiného nekupuju. Navíc jsem se na Corolla Cross těšil už celý rok. Tak já slibuju, že se pokusím její dokonalosti nepodlehnout. Stejně jako je značka Toyota pojmem a symbolem spolehlivosti, tak i Corolla je pojmem. Celosvětově nejprodávanější typ auta po téměř 60 letech své existence poprvé vstoupil do módního segmentu SUV. A to je podle mého trefa do černého. Zákazník tak dostane svoji oblíbenou Corollu v praktičtějším balení. Corolla Cross působí robustně a bytelně. Zpředu zaujme masivní maskou, díky které se auto tak trošku šklebí jako moje žena, když se vrátím pozdě domů. Zaujme také obřími světly. Přední nárazník je lemován plasty, stejně tak celý spodek auta a blatníky. K té bílé perleťové barvě se černé oplastování hodí. Co říkáte? Na délku Cross měří 4460 mm. Rozvor náprav je pak 2640 mm. To zajišťuje, že je v kabině dostatek místa pro všechny cestující. Díky světlé výšce 160 mm se do auta skvěle nastupuje. Když si sednete dovnitř a znáte většinu moderních aut, tak byste řekli, že Toyota Corolla Cross je zastaralá, nebo jak bych řekl já, konzervativní. A to je to, co se mi zrovna líbí. Interiér má být funkční a prostorný. Prostě to není taková ta přetechnizovaná dotyková šílenost. Vidím tady tlačítka na hlasitost rádia, ovládání klimatizace, vyhřívání sedadel, volantu a automatického parkování. A pak je tady centrální displej infotainmentu, dotykový. Systém má slušnou grafiku, ale co se mi na něm líbí nejvíc, to je parkovací 360-stupňová kamera. Na to se podívejte. Koukám na průřez autem a parkování se spíš stává zábavnou podívanou. Baví mě hlasové ovládání, můžete si třeba regulovat klimatizaci, anebo otevřít a zavřít okno. Otevřít okno. Boční okno řidiče se otevírá. Přístrojový štít je velký a můžete si na něm nastavovat 3 různé obrazovky. Chce to jen trošku trpělivosti se to naučit, takže určitě ne za jízdy. Pochválit taky musím několik praktických odkládacích prostor. Sedadla jsou pohodlná, pro cestující vpředu je až přehršle místa. Vzadu je to na mých 182 cm tak akorát, ale krásně se sem díky velkým otvorům dveří nastupuje. Zavazadlový prostor může být pro leckoho zklamáním. Ten je u téhle verze 390 litrů. Proč? Kvůli tomu se musíme přesunout dopředu. Corolla Cross jinak než hybridní nekoupíte. A já bych díky své 12-leté zkušenosti nevolil jinak. Nejslabší 18-stovku u nás zatím neseženete. Zvolit tak můžete mezi 2 litrem 197 koní s pohonem předních kol nebo 2 litrem 197 koní s pohonem všech kol. A ten tady mám já. Vpředu je benzínový čtyřválec o výkonu 152 koní, spojený s elektromotorem 111 koní. Oba se starají o primární pohon předních kol. A vzadu je ještě jeden 40-koňový elektromotor, který připojuje zadní kola v případě nutnosti pouze za pomoci elektřiny. A právě ten a víceprvkové zavěšení zadních kol zmenšili zavazadlový prostor o 35 litrů oproti předokolce. A taky vaše konto o 50 000 korun. A protože se u Toyota jedná už o 5. generaci hybridů, najdete tady modernější litium-iontovou baterii, která je lehčí a menší a taky výkonnější a účinnější. A k tomu řeknu jen tolik. Toyota v hybridech drtí konkurenci úsporností, dynamikou a především spolehlivostí. Ale to není žádné tajemství. Našemu vůbec prvnímu Priusu je už 15 let. Najeto má téměř 400 000 km, má původní baterii a do servisu jezdí pouze na výměny oleje. Zkrátka hybridní Toyota je v automobilovém světě takovým velkým zázrakem.
ale teď už se pojďme s tou třímotorovou krasavicí projet. Krosem jsem zatím najezdil 230 km a minimálně ještě jednou tolik najezdím. Vydal jsem se z Prahy na Vysočinu. Spotřeba hybridního SUV mě zajímala stejně jako jeho jízdní vlastnosti. Spotřebu jsem tedy rozdělil na dálniční a okresky s obcemi. Při rychlostech do 130 km v hodině jsem se v průměru pohyboval na 6 litrech. Když jsem sjel z dálnice, tak jsem spotřebu vynuloval a výsledkem bylo 4,3 litru. Líbí se mi, že auto není žádný louda, na stovku vystřelí za 7,5 vteřiny a maximálku zvládne 180. Pro někoho může být nepříjemný zvuk vytáčejícího se motoru díky bezestupňové převodovce ECVT, ale mně to po těch letech přijde normální. Zkrátka jedu na pohodu. Odměnou je mi ticho v kabině a ušetřené peníze za benzín. Čeho jsem si totiž všiml, tenhle modernější hybrid jede mnohem častěji na elektřinu, než tomu bylo dřív. Baterie se nabíjí rekuperací při brždění, kdy se kinetická energie mění na elektrickou a ukládá do baterie. Nebo ji nabíjí přímo i spalovací motor, nebo prostě jízda z kopce. Prostě žádné kabely, jen zastávky na benzínkách. Corolla Cross má standardní podvozek bez adaptivního nastavení. Ten je trošku tuší, ale s menšími nerovnostmi si hravě a hlavně tiše poradí. Na pěkném asfaltu se auto skvěle ovládá a skvěle drží stopu. Auto jede sebejistě, dalo by se říct až nudně, nenechá se ničím rozhodit. Vyšší světlá výška vám dodá odvahu sjet i mimo silnici. Nemusíte se bát polních a lesních cest. A pokud by zapršelo, tak se můžete v tomhle případě spolehnout na pohon všech kol. Hybridiáci, když sem přesednete třeba z třetího Priusu nebo Aurisu, tak vás překvapí přehršle asistenčních systémů. Neotravných asistenčních systémů. Samozřejmě nechybí adaptivní tempomat a aktivní držení v jízdním pruhu. Předkolizní systém rozpoznává cyklisty i chodce, dokonce i v noci. Při odbočování doleva radar sleduje auta přijíždějící v protisměru. Je tu taky asistent pro bezpečné opuštění vozidla. Asistent taky sleduje provoz za vámi při couvání z kolmého parkovacího místa. Dvoulitrový hybrid startuje na částce 919 900 korun. Právě teď platí cenové zvýhodnění 70 000 korun, případně také odkup stávajícího vozu za 35 000 korun. Verze s pohonem všech kol, jak už jsem říkal, je o 50 000 korun dražší a platí stejné výhody. Jak se u nás Corolla Cross daří? Na to jsem se zeptal PR manažerky Toyota Česká republika Jitky Jechové. Corolla Cross se u českých zákazníků docela zabydlela, oblíbili si ji. Od začátku letošního roku jsme prodali už téměř 550 kusů tohoto modelu. Nemálo automobilek má stále problémy s dodávkami nových vozů. Jak je to u Toyoty? Model Corolla je nejprodávanější auto na světě vůbec, takže síla brandu Corolla je opravdu velká. A tohle je vlastně nový přírůstek do rodiny Corolla SUV zástupce. Kromě toho nabízíme ještě i varianty hatchback, sedan a touring sports neboli kombi. V tuto chvíli máme skladem například Corolla sedan, takže zákazníci s ním mohou odjet i hned. A máme skladem rovněž i Corolla Cross. Toyota Corolla Cross mě nepřekvapila. Věděl jsem, že bude skvělá. Prostě jsem na hybrid zvyklý a ten je u Toyoty pořád lepší a lepší. Japonské SUV boduje vnitřním prostorem a úsporným provozem. Zkrátka si nepamatuju, kdy jsem jezdil takhle velkým autem s pohonem všech kol
a výkonem téměř 200 koní za 5 litrů benzínu, bez nutnosti dvouhodinového stání na nabíjecí stanici, jako je tomu v případě plug-in hybridů. Tak ahoj příště a strašně moc vám děkuji za odběr a sledování.